Ahoj, já vás vítám u svého prvního videa pro ExtraFit. Včera jsme byli trénovat v Hustopečích, trénoval jsem záda a tak jsem připravil takový lehký video toho, jak vůbec ty záda trénuju, jak je trénuju teďka v přípravě na naturální olympii a budeme vám tyhle videa přinášet v podstatě z celé přípravy. Tak mrkněte, doufám, že vám to pomůže.
Jsme na konci. Jak jste možná pochopili z tréninku, zaměřuju se na šířku zad i hloubku, v podstatě na tu separaci, definici, to, co se prezentuje na závodech, a snažím se už lehce odstranit takovou disbalanci, kterou mám na levé straně. Takže jsou tam ty cviky ne vždycky úplně tradiční, ale v podstatě tam nenajdete nic extrémně nového. Je fakt, že spoustu z těch cviků už mám zažitých, netahám nějaký těžký váhy, takže se spíš zaměřuju na tu techniku a na to, abych to odcvičil správně. Zkuste to, vyzkoušejte, já budu velmi rád, pokud budete komentovat, lajkovat, pokud mi napíšete k videu, jestli se vám to líbilo a co by se vám líbilo příště. Tak se mějte. Čau.